Strana 54 cvičení 4 přečteme si zadání. Z nabízených možností vyberte správné hodnoty a zapište je do rámečku. Každou možnost můžete použít pouze jednou. Tři rámečky ABC, tři nabízené možnosti, no ale musíme přečíst věty, abychom věděli, o čem to je. Adéla potřebuje na přípravu pohoštění decilitru džusu. A proto v obchodě koupila litru džusu, po přípravě pohoštění její ještě decilitru džusu zbylo. Hm? Tak, jak na to? Mám tady pouze decilitry a litry. Jaký je mezi nimi vztah? 10 decilitrů rovná se 1 litr. Tak, tohle to. Největší takové dvojciferné číslo vypadá, že budou decilitry. Tak já to sem dám. No a proto v obchodě koupila litru džusu. No, čili, když si řeknu, že 3 litry rovná se 30 Decilitrů, 6 litrů rovná se 60 decilitrů. Proč by kupovala 6 litrů, když potřebuje 24? A nejbližší takové, ty lahve jsou 3 litrové k 24 ke 30 decilitrům. Tak, teď nevím, jestli mě rozumíte. Takže tohle, ale tohle mě, mě tady zbyly. 6 decilitrů dává to smysl. Po přípravě pohoštění ještě 6 decilitrů. Jo, jasný, teď už tomu rozumím. Koupila 30, koupila 30 litrů, ne, 30 decilitrů, 3 litry, spotřebovala 24 decilitrů, 30 minus 24 rovná se 6 decilitrů. Ano, ono to vypadalo, se to tvářilo, jako že by to měly být litry a jsou to decilitry. Tak tohle by mohlo být dobře. No, je to taky. Fajn, tak omlouvám se, že jsem se tam trošku zamyslel a nemluvil jsem úplně plynule, ale tak vám to taky nemusí jít hnedka úplně. Hlavně, když to potom dáte správně dohromady.